Další otázka teda bude, mýty a fakta ve výživě. A mám tady první dotaz, co se týče spalovačů. Což znamená, že co si myslíš obecně o spalovačích tuků a jestli fungují nebo nefungují. Tak to je hezká otázka na mě, protože já nejsem úplně zastánce uh, doplňků stravy, co se týče cvičení. Obecně. Obecně, protože... Uh, ne z toho důvodu, že by to třeba nemělo nějaký výzkum, že OK, možná to má nějaký minimální procent co by to mohlo pomoct, mm -hmm. ale uh, v dnešní době, opakuju, pořád v dnešní době, protože uh, dřív to bývalo úplně jinak, tak uh, hodně žen spolíhá na to, že si vezme spalovač, a automaticky začne spalovat tuky. Nebo že se veme spalovač bude běhat a spálí vlastně fakt všechny ty tuky. Když si nevemu spalovač tak, tak to, nefunguje. to nefunguje. To nemá smysl. Ale samozřejmě, uh, myslím si, že u vrcholových sportovců a u profesionálů a tak uh, tam je to zase něco jiného. Na tady tu oblast já se nespecializuju, proto vždycky říkám i na Instagramu, když se mi tam uh, do komentářů objeví uh, někdo, kdo dělá bodybuilding a... Uh, co většinou chlap se mi tam třeba zmíní, no to není pravda, jako my musíme cvičit takhle a takhle. Říkám, jo, ale tady toto není pro tebe. Tady ten obecně můj profil je pro běžné ženy, který se snaží zhubnout, který se snaží fungovat, být zdravý. A o, ty se mi tam právě třeba ozvou s takovým nějakým poznatkem. Takže já ne, vůbec se nezajímám o takovou tu oblast bodybuildru a ani se nezajímám o. Ženy, které se snaží jít na nějakou fitness soutěž, to uhum. už přenechávám někomu jinému. Já se snažím opravdu specializovat na běžnou populaci, opravdu normální ženy, které se snaží zhubnout A tam si myslím, že spalovače, nakopávače a další doplňky, co se týkají cvičení, nemus nejsou podstatné. Takže tady to je pro mě. Když už, tak jsem říkala kreatín. Jestli ho někdo chce brát, může. Já sama ho teda neberu, protože mm -hmm. pak přijde většinou i otázka, bereš ho ty teda? Já říkám, ne, já ho neberu, protože uh, aktuálně, i přestože to je jeden z nejproskoumanějších uh, suplementů vůbec, co se týče uh, nejenom fyzického, ale i kognitivního myšlení mm -hmm. a psychického zdraví, tak uh, já vím sama, že jsem se po něm. Zkoušela jsem ho brát, už je to teda třeba rok zpátky, tak jsem ho zkoušela brát dva měsíce a cítila jsem se po něm taková víc zavodněná, což je jeho účelem vlastně, ale já jsem se prostě po něm necítila tak úplně dobře, takže proto jsem ho přestala brát, ale neznamená to, že když na moje tělo to funguje takhle, že to také bude fungovat na cizí tělo. Takže v dnešní době zase je lepší poslouchat svoje tělo a nekoukat se jenom na ostatní, protože čím víc posloucháme ostatní, tím jim posloucháme nás, takže to samé, když někdo jí Losos, rýže, brokolice k obědu a někomu to chutná. A jestli ty nemáš rád lososa, tak je nesmysl, aby mm -hmm. ty si jedl lososa jenom proto, že to někomu, funguje, to někomu funguje. Takže já na ty spalovače úplně nejsem. A co se týče nakopávačů, Jestli tím někdo potlačuje to, že extrémně málo spí a hodně se stresuje, tak taky nejsem pro nakopávače. Jestli to někomu jako placebo pomůže se nakopnout, to říkám klidně, se dej klasický kafe, většina stejně z nakopávačů uh, jsou založený na kofeinu, takže uh, klidně jo. To chtěl jenom právě zmínit, že jako ty nakopávače sloužejí převážně k tomu, a většina lidí se to právě neuvědomuje, že je, to, je v tom velké množství toho kofeinu, který vás vlastně vybudí v nějaké té fyzické aktivitě a vy potom, když jdete třeba na to kardio, tak se začnete prostě víc potit a tak dále. Další z takových mýtů, o, doufám, že mi ho potvrdí, tak je, že vlastně to, že se člověk, když se víc potí, tak to neznamená, že spaluje tuky. Jenom vlastně z těla odvádí vodu. Je to tak. Takže tím se těla odvádí voda voda a sůl, a, takže to je, to je taky jo, jeden to z takových mýtů, že... že člověk si myslí, nebo i ženský, ty jsou na to primárně. Podle mě chlapi už si to dokážou trošičku víc uh, rozdělit mhm. a dokážou docela hezky si říct, tohle je mýtus, nebo tohle je, uh, tohle je pravda. Ale ženský ty víc inklinují k tomu, že si koupí různý produkty, že někdo to propaguje na Instagramu, nebo že věří různým těm yes. mýtům. A to je právě taky ten mýtus, že když se, když se spotím po tréninku, když jsem úplně vyčerpaná, tak to byl dobrý trénink. Ale o tom to taky vůbec není přesně, jak říkáš, to je uh, jenom voda, kterou člověk vypotí, mm -hmm. ale tuk se vlastně vydechuje, takže... Uh, OK tohle vystříhnu, to znamená samostatně, řeknu, tuk se vydechuje. <tějí> tuk se vydechuje, <tějí> když budete hodně dechat, tak, tak, tak se pohodí. <tějí> tak to hodně tuk. ne, tak je to úplně není. <tějí> no Ale v návaznosti zrovna na ten tuk, tak tam mám, že z tuku ve stravě budu obézní. Co znamená, že vlastně uh, specializace tvoje na hubnutí s ženami, uh, když to dáme do kontextu právě příjmu tuku ve stravě, většina žen, můžou určitě, tak si myslí to, že oni pokud budou, při, budou, přijímat tuky, tak vlastně ty svoje tuky nemůžou jako schodit, že vlastně to nedává smysl, že když budeš jíst tuky, tak vlastně se ti to bude přidávat k těm tvým tukům na těle. Podle mě jsou dvě skupiny lidí a jedna skupina lidí si myslí, že se tloustne potom, když jí hodně sacharidů, mm -hmm. proto drží různé ketodiety. A druhá skupina lidí je ty, co si myslí, že se tloustne po toku, tuku. Takže že tuk, který sníš, tak se ti rovnou uloží do tuku na těle. Ale u žen je primárně strašně důležité, jak už jsem zmiňovala, ty tuky přijímat. Ty zdravý tuky samozřejmě. Takže to jsou třeba ryby, tučné ryby samozřejmě, mm -hmm. olivový olej, avokádo, oříšky, semínka. To jsou ty zdraví tuky, které si myslím, že by každá žena měla přijmout. Minimálně, co se snažím ženám nastavovat, tak samozřejmě záleží na tom, jestli mají nadváhu nebo nemají, protože tam se musí taky počítat s tím, že uh, to procento té uh, beztukové hmoty je nižší, tak uh, je to 0,5 g na kilogram hmotnosti jako mm -hmm. úplný minimum, když je někdo má opravdu nadváhu, protože tam se s tím musí počítat. Ale Myslím si, to nejzdravější procento je, nebo procento, ta hodnota je od 0,8 až 1,2 gramů na kilogram hmotnosti. Co si myslím, že je takový optimální, co by měly ženy přijímat. A určitě se tuky v tuky výdle se nepřeměňují na tuky na těle. A ani sacharidy výdle se nepřeměňují na tuky na těle, protože tady to jsou takový dva největší mýty. Samozřejmě, když se toho sní hodně, tak se to přemění, ale to i když člověk sní když sní hodně sladkostí, tak se to samozřejmě přemění na tuk. A když sní člověk až extrémně moc i nějakého zdravého jídla a bude mm -hmm. jíst moc, tak se mu to taky přemění na tuk. Což taky je takový jeden z velkých mýtů o těch sladkostech. U toho tuku, tak jsi tam nezměnila maso, třeba hovězí steak. Je to jako z nějakého konkrétního důvodu, nebo to třeba jakoby už moc jako tam nezahrazuješ? Mm. Nemyslím si, že to je nějak extrémně špatný, ale samozřejmě mm. uh, záleží na, to, na tom taky, jaký tuk člověk přijme. Myslím si, že u toho hovězího masa tady ty živočišní tuky uh, by neměly být tou primární součástí těch uh, zdravých tuků. A u toho třeba hovězího stejku, tam se dá samozřejmě vybrat třeba svíčková, Dostanou. která nemá tolik toho tuku a dají se, se tam dát mnohem takový výživnější uh, mm. složky těch uh, tuků. Okay. Protože Ale právě... určitě hovězí maso, taky s tím byl velký boom, že potom vzniká rakovina či co. Uhum. Takže tady toto jsou taky takové ty uh, věci, že si to člověk musí fakt zasadit do toho kontextu, proč to tak je, že uh, lidi, který vlastně jedli, to si možná taky. Já myslím, slyšel. že to bylo právě jako, že v případě nadměrného jezení červeného masa. Červeného masa tak přesně jako, že ti to zadělává prostě jako střeva a to trávení se ti zhorší a díky tomu, jak je to červený maso a je tam krev prostě asi v tom, tak jako, že to ti tam jako vybouzí ty bakterie prostě a zhoršuje ti to vlastně ten organismus. A tam hrozně záleží na tom kontextu, protože myslím si, že hodně lidí by se mělo dát pozor na to, že většina výzkumů, co se dělá, tak jsou dělaný na mužích. A tam, jsou, tam je opravdu specifická skupina mužů, na kterých, to je, na kterých jsou ty výzkumy dělané. Takže většina žen tam nejsou zakomponovaný, ale stejně si to každý vztáhne prostě na sebe. To samý, když bylo o tady tom červený masu, ale to bylo dělan taky právě na lidech, kteří jedli červený maso, že měli právě nějaký horší výsledky, mm -hmm. ale uh, nikdo neví, jaký měli ten životní styl okolo, jestli vůbec sportovali, jestli jedli dostatek uh, jiných bílkovin, jestli jedli dostatek ovoce, zeleniny, uh, dalších jiných. Zdraví zdravých tuků, takže to nikdo už neví. Tam se vysloveně zaměřovali na to, na to červené maso. To samé třeba u uh, Coca-Cola Zero. To byl taky teď, že způsobuje to rakovinu. takže mi nejde napsaný taky, no, tady kolu klasickou coca -Cola. <laughs> takže mi taky každý začal říct, no tak já teda nebudu pít kolu zero, když, když to způsobuje rakovinu, ale tam taky, tam je to množství. Uh, za prvý, myslím si, že to ani nebylo dělané na lidech, mhm. uh, ten výzkum, uh, že to je většinou dělané všechno na myších. Na dětech nebo na <laughs> že to je všechno většinou dělané na myších, ale i tak to bylo dokázané, že to, tam by dospělej člověk musel vypít, nechci říkat množství. přes množství, ale jsou to desítky plechovek zero denně. Mm -hmm. Takže jestli si člověk dá sem tam plechovku zero. proto, když se snaží držet zdravý životní styl, když ví, že to jen tak nespal, jestli to je nějaký extrémní sportovec, který fakt Běhá maratony a každý den má extrémní výdaj, tak u toho nechci říct, že to je jedno, ale mm -hmm. ten si může dovolit vlastně cokoliv. Ale jelikož já se specializuju na určitou skupinu uh, lidí, na určitou skupinu žen, tak uh, když si člověk dá, uh, nebo právě ta žena dá plechovku koli zero, tak je to určitě lepší, než když se dá plechovku klasický koli, protože tam je rozdíl 150 kalorií a když se to potom nasčítá za celý týden, tak uh, tam může. Nevím, jestli se mi teď chce počítat, ale tam může ušetřit spoustu kalorií. Okay. A ve finále, když se to pak propočítá člověk za celý rok, tak kolik toho vypije vlastně navíc. Mm -hmm. Protože spousta, spousta lidí pije různý slazen nápoje nebo i džusy, takže to už se přelívám do dalšího tématu no kalorii. V... Já, bych, já bych ukončil teď jako příjem tuku ve stravě. <laughs> už jsme od tuku uh, u kalorií v kole. Jo.